Sport a pravá zabijačka? Myslíte si, že to k sobě nepatří? Tak to vás vyvedeme z omylu. Už po páté se v obci Střeň u Olomouce konal cyklistický závod o pohár vesnice Střeň, aneb cyklokros trochu jinak, a to rovnou spojený se zabijačkou. Před cyklistickou elitou se na trati dlouhou pouhých 200 metrů vydali ti nejmenší. V závodě vůbec nešlo o to, kdo projede přes cílovou pásku jako první, ale hlavně o to, dojet do cíle ve zdraví. Na startovní listině se objevily i možná naše budoucí naděje. Dcera Jána Svoradly Kateřina nebo syn Honzy Hrušky Filip. Po těch nejmenších přišla pak řada na žáky a pak kadety a juniory. Řada cyklistů pojela závod ve Střeni jako tečku za letošní sezónou a tak do malé vesnice na Hané dorazila opravdová elita. Například náš nejúspěšnější závodník posledních let, vítěz poslední etapy a držitel zeleného dresu pro nejlepšího sprintera na Tour de France, Jan Svorada. Další hvězdou závodu byl Jan Hruška, který po rozpadu španělského týmu, za který závodil, hledá nové angažmá. V ženské kategorii pak byla největší hvězdou Tereza Huříková, juniorská mistryně Evropy z roku 2005 na horských kolech. Hlavní závod byl otevřený pro všechny příchozí, zapotřebí nebylo ani sportovní kolo, klidně se mohl někdo objevit na staré dobré Ukrajině. Přestože šlo hlavně o recesi, každý z účastníků ve skrytu duše myslel na dobré umístění. Závod se jel na 7 okruhů, z toho ten první byl zaváděcí a jelo se jen v rekreačním tempu. Trať byla většinou tvořená z dlouhých rovných úseků, jen sem tam se objevilo bláto nebo nějaký krátký výjezd a sjezd. I přesto měli někteří na trati problém třeba s defektem. Hned první kolo a vy už táhnete kolo, co se stalo? Defekt předního kola. Kde na trati, víte? Na trati hnedka tady, jako toho sjezdu, výjezdu, defekt. A ty to nepotěší, závod takový? To nepotěší, to je v podstatě první závod, kdy jsem měl defekt. Já jinak jezdím triatlony, kvadriatlony a podobně a tohle to. Při závodě mě potkal první defekt vůbec kdy. No, stalo se. Závodit se začalo pořádně až v posledním kole a o vítězi závodu o pohár vesnice Střeň se rozhodlo až v závěrečném spurtu. Jako první protnul pomyslnou cílovou pásku v čase 39 minut a 10 sekund Jan Hruška před Jánem Svoradou a Ondřejem Fujtíkem. Když pojedu ten závod, řeknu spíš takhle, buď nejde, jestli bude jako na ukončení, pro koho třeba pro mě na zahájení sezony. A když bych mohl by to říct prostě, ale byl tady upletený, opravdu z něčeho byč, takže za tyhle podmínky, jak to organizoval, tak si myslím, že účast špičková, že to se málo kdy vidí, na českým poháru by se sešli v podstatě krom Padronce, tady jsou všichni, kteří tu cyklistiky mají co říct těch velkých, no a pro místní to je určitě velký svátek. V ženské kategorii si pro vítězství dojela s 5minutovým zpožděním za nejlepšími muži Tereza Huříková. Start byl takovej přátelský první kolo a pak to kluci rozjeli. Mně to trošku trvalo, než jsem se rozjela, ale bylo příjemný brát to trošku jinak, že to byla větší zábava, když jsme si u toho i povídali a pak jsme v závěru jeli vlastně ohromnou prestiž o první místo. Pak už na všechny čekala chutná odměna a večer ještě pořádná vesnická zábava. Takové bylo pro řadu cyklistů ukončení letošní sezóny.